Dobrý den, dobrý večer, vítáme vás na vystoupení dua Votová Nvaněk. Já jsem Votová, ona je Nvaněk. Můžete si nás objednat, vyfotit, objednat na svatby, pohřby, večírky, všechno dokážeme. Ano. Zahrajeme vám několik písní od známých autorů. První píseň se jmenuje Just Like Heaven's Door. To je od nás všetko, ty. Pardon, no, od známých autorů. Yes. Tak jdeme. Raz, dva, tři, čtyři. My jsme si zavodli tamburínu.